Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Protože se blíží Vánoce, tak jsem pro vás připravila návod na ušití pánského pyžama. Protože to je věc, která se pod stromečkem hodí. Je to praktická věc, kterou když chcete koupit nějaké kvalitní pyžamo, tak počítejte celku drahá věc. Když chcete koupit nějaké levné, tak počítejte, že to bude ta látka bude odpovídat té ceně, takže to bude uplet nic moc kvality a bude se vám to točit. Jedině, co se dá koupit slušnou kvalitu za rozumný peníz v Lidlu. Takže buď si koupíte pyžamo pro vašeho muže v Lidlu, anebo pokud máte doma nějaký pěkný uplet, tak si ho můžete ušít tady podle mého návodu. A protože je to dárek pod stromeček, takže nemůžu mého muže požádat, aby si to vyzkoušel. To bude jako veliké překvapení a doufám, že on toto video buď neuvidí, anebo když ho uvidí, tak bude dělat překvapeného pod stromečkem, že vůbec netušil, že dostane pyžamo nové. No a teď se podržte, protože já nemám pánskou figurínu. Takže teď uvidíte pánské pyžamo na dámské figurině. Figurína má prsa. Takže se nesmějte moc na hlas. Dívejte, jak vypadá pánské pyžamo, když se dá na dámskou figurinu. Takhle zaberem to ze předu. Je to úplně jednoduché pyžamo, je to zhruba velikost XL. A neměřila jsem mého muže, prostě jsem vzala jeho pyžamo, které jsem si poměřila, které on nosí, které mu pasuje a to jsem prostě jenom skopírovala ty velikosti, ty míry. Jo? Je to úplně jednoduché, zvládne to úplně každý. Je to tričko, obyčejné pánské tričko s krátkým rukávem. Je to bavlněný uplet, no, takže se v tom bude dobře spát. Obyčejné pánské tričko, u krku lemované tak, jak se trička lemují. Dvojitý proužek, to je našitý na líc, položený takto a tady prošitý, aby to ten šéf pěkně ležel. Krátký rukáv, tričko je delší, víte, takhle. A tady, abych ty kraťasy nějak na tu figurinu dala, tak jsem to prostě jenom špendlíky přichytila. Takže z pyžamo se skládá z delšího trička volného a kraťasu. Úplně obyčejné, nic zvláštního. Je to všecko bavlněný uplet. Potřebovala jsem na to. Tato délka byla 80. 27 byly rukávy, takže jsme na 1,7 m. A 57 byla délka na ty kraťasy. Takže jsme na 1,64 m. Taková byla spotřeba. Jo, takže je to, kraťasy jsou normálně do gumy. 3 cm gumu jsem použila. Všecko bez papírového střihu, všecko jsem si nakreslila na látku. Takže kdo se podíváte na toto video, tak můžete podle toho šít i pánské trička nebo pánské kraťasy bavlněné. Takže tak toto vidíte na dámské figurině. Podíváme se ještě vzadu. No, rovné, nic zvláštního. Tady to vypadá legračně, jak ty kraťasy jsou dole, jenom vepředu. Rukávy i dole, i kraťasy dole jsem začišťovala na coverlocku. Kdo nemáte coverlock, je víc způsobů. Vůbec to nevadí, když nemáte coverlock. Také si s tím poradíte. No, takže takhle to vypadá vzadu. Takže máte další tip, co pod stromeček svému miláčkovi ušít. Já vám děkuji moc za spoustu vašich odběrů nových, za moc lajků, které mi dáváte a moc pěkné komentáře, které mi píšete.
Odepisuji teď se zpožděním, protože nestíhám, tak se na mě nezlobte, ale odepíšu všem a dáme se do samotného šití. Nejdřív začnu stříhat tričko od pyžama. Je to teď látka lícem ven. Tady mám rub, tady je líc. Ustřihla jsem si obdélník na výšku 80, na šířku 60. Ty obdélníky jsou dva, jo? Tak. Toto necháme na boxerky. Toto dáme bokem. Potom budeme ještě stříhat rukávy. A teď tady želvičky jdou hlavama nahoru, takže tady bude hlava. A složíme si obdélníky jako u každého jiného trička, když šijeme. Tak. Tak. Takže tady bude hlava. Máme přesně. A budeme stříhat průkrčník. Budeme kreslit 10, bude šířka průkrčníku a dolů si to dáme 3. Uděláme oblouček. Tak, polovina šíře ramen bude 27. Tak, v těch místech 27, to je jenom 1 cm zešikmíme. Tady si dáme taky někde 27. U těch pánských triček je to jinak, jo? Než u dámských děláváme vždycky 22. Tady budeme dělat víc. Tak. Právě to vidíte. 33 bude výška ramku. Zase úplně jinak než u žen, jo? A taky je to tričko na spaní, takže to chceme mít volné. Ať je to pohodlné. Tak. Těch 33 si dáme i tady. Já to nemusím kreslit celé, protože teď mi jde jenom o tady ten. Tady vlastně jenom malý oblouček bude až do konce. A tady jsme si nesešikmili to rameno. Tak. A dolů to jde rovně. Takže to je úplně všechno. A potom na předním díle ještě si nakreslíme o 10 víc si prohloubíme výstřih. No a vlastně budeme mít ustřižený přední zadní díl trička. Tady je trošku moc, tak.
účet. Tak. Ano, přední dílo. Děláme ten výstřih. A můžeme o ten centimetr víc zešikmit to rameno. Ten přední díl. Dvě vrstvy stříhám, jo? Tak. A teď potřebuji zadní díl. Takže přední si složím, dám bokem. Zadní budu potřebovat kvůli rukávu, kvůli průramku. A ustřihnu si obdélník na rukávy 58 na 27. Mám ustřižené dva obdélníky 58 na šířku, 27 na výšku. Zase tady bude hlava. Složíme na půl. Tak. A teď víme, že tyto tu máme 29, dáme si to na 23. A budeme to 2,5 zahýbat. Odsud 15 je sem. Tady bude orientační bod toho vyklenutí. Jo? Tady bude vrchol té rukávové hlavice. Nakreslíme si středy. A teď si vezmeme tady ten zadní díl. Pod paží zadního dílu jde na ohyb. A takhle to nějak bude. Takže my si to vlastně můžeme vymyslet. Tady jdeme tak. Tak nějak tak. Orientačně přeměříme, jestli nám to bude při sešívání. Si vezmu jenom jednu stranu. Jo. Přečuvujeme trošku. Tak. Takže to můžeme tady spojit. Tak. A tady pojedeme takhle, aby jsme to měli takhle zrcadlově. To přiklopíme, aby nám to tu nestahovalo. Můžeme, tak jak u dámských triček, ještě víc si upravíme tu přední část rukávu. Jo. Tak.
Tady bude jakože přední část rukávu. Tak. A tady. A tady můžu trošku. Ještě jsme to sama neudělali na předním díle trička, jo? Takže to ještě dodělám. To máme zadní díl a u toho předního ještě jsme zapomněli. Tak. Tak nějak, nechce se to moc kreslit. Potom si ustřihneme ještě proužky, kterým budu lemovat, proužek, kterým budu lemovat výstřih, tak jak u normálního trička. Bude ten proužek dvojitý, bude se našívat na líc a bude se to překlápět potom tak, jak u normálního trička bude to ležet. Takže začneme se šívat. Ramenní švy, všijeme rukávy, sešijeme potom rukáv spolu s bočním švem a potom oblemujeme výstřih tak, jak u trička. A ten proužek na lemování výstřihu bude 5 cm široký a ustřihnu si, uříznu, toto mám 60, já si uříznu trošku víc. Když mám látky dost, 70 třeba si ustřihnu. Tak. Tady se to jako vždycky neuřízlo. Tak. A mám na tričko nachystané všechno. A pustíme se do kraťasu. A tam si látku zase rozložíme na rovinu na stůl. A budeme potřebovat, nakreslíme si, mně se to lepší kreslí na tu lícní stranu, protože je tmavá a ta bílá křída na to lépe jde vidět, než na tu bílou bych musela kreslit tady tím a to by bylo, nebylo dobré. Takže obdélník, který bude mít 70 na šířku a 57 na výšku. Takže asi nejdřív nakreslím, kde jako odstřihávám pevný kraj. A máme to. Sedmdesát na šířku. A 57 na výšku. A 70.
Tak, zatím jenom kreslím. Ta hrana nám sedí. A teď si dáme 10 cm bude zadní set. 35 jdeme dolů. Tady taky 35 dolů. Spojíme tak, jak když kreslíme kalhoty. Akorát, že tady výška sedu máme 35. To už je s tím založením potom, jo? A přední hloubka sedu bude 5. Tak. 5. Tady 5. Spojím si to, dám pravítko tady. Tak. Tady jsme měli 10, tak tady dáme taky 10. Tady bude zadní set, tady bude přední set. Tak, tuto vzdálenost rozdělíme na půl. Tak, kolik to máme? 55. Nechce se mi počítat, takže si ohnu metr. 27,5. Tady, 27,5 tady, tak spojíme, tím si rozdělíme, tak, teď máme toto a toto stejně dlouhé, ale pozor, toto a toto není stejně dlouhé jako toto, protože tady je 10 a tady je 5, jo? Tam často vzniká chyba. A teď, protože dole to nechceme nijak extrémně zužovat, tak si tady dám 4 a tady dám 4 a spojím toto a toto. Tak, ještě musíme tady se šikmit. Toto je zadní díl, tady to bude takhle vysoko, ale tady musíme ubrat a ubereme 4. A tady musíme na předním díle ubereme 5. Toto můžeme spojit v klidu. Tak, ale tady se napojuju a teď tady už pojedu rovně. Takhle, tak. Nemůžu jít odsud rovnou sem, protože by mi tu vznikla špice a to by nešlo sešit. Takže tady pokračuju, tady se záhnu trošku nahoru a tady jedu už zase rovně, tak. A to je všechno. Kapsy dělat nebudeme na pyžamu, to je zbytečné. Takže teď to vystřihnu, ještě si asi udělám, ale když tady to bude 3 cm zahnuté, to si odměřím, aby se mi to nestahovalo. Když tady to bude zahnuté, tak takhle to pojede, jo? Tady 3 cm zahnuté, takže takhle budu stříhat. Teď to vystřihnu tak, tady po čáře, tady po čáře, tady, tady, tady a rovně. A máme ustřižené bermudy, jo? Vystřihnem a dáme se do sešívání. Kraťasy máme ustřižené a dáme si je líc na líc. Takto.
A sešívat začneme sedy. Takže sešijeme na overlocku. Ten přední set, zadní set a potom to rozložíme takto. No. A potom sešijeme mezi nohama. Jo? Do pasu přijde všít 3 cm guma. A guma bude dlouhá, tak jak u boxerek, u velikosti XL šiju, takže 80. Na tričku máme sešité ramenní švy. To vsazení rukávu asi znáte, kdybyste váhali, tak si teď vám to ukážu. Křížek jde dopředu, tady máme větší výstřih, takže to jde dopředu. Takhle líc na líc. Šéf na rameni leží dopředu, jo? Takže tam dám si tu čárku střed rukávové hlavice takto. Tady budu začínat přišívat, takže tady si to přišpendlím. Tak, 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 tak a skončím tady. To si špendlit nemusím. Druhý rukáv. Tady mám přední, tady. Šéf leží dopředu. Čárku na šéf. Tak to. A tady budu začínat přišívat. Tak si to tu přišpendlím. Tak, ať to mám přesně. Tak. Tak to. Přišiju rukávy a potom ty boky. To zvládnete. A na boxer, na kráťasech, já pořád to motám, mám ušité, sešité sedy. Takže teď to takhle rozděláme. Vidíte, zadní díl je delší. A sešiju toto. Tady začnu, tady skončím. A jenom polídejte ten šef, aby šel každý na jinou stranu. No. Ten dole půjde tam, ten nahoře půjde tam. Ať to nemáte moc tlusté tady. Takže sešijete tady ten set. Tričko mám přišité rukávy, jenom sešiju boky. Kraťasy 80 cm jsem si ustřihla 3 cm gumu, 3 cm širokou. Kraje jsem opálila zapalovačem, aby se mi netřepily. Můžete, nemusíte. Sešila jsem to. Kraťasy si teď převrátíme na líc. Tak, kde je zadní díl? Tady. Tak to jo, zadní díl je toto. Toto je přední. A teď si tu gumu dáme na půl. A tady si nakreslíme polovinu. Tak. Ten šéf já dávám vždycky dozadu. A podívám se, jak tento šéf bude ležet. Jo? A to najdu tady mezi nohama, že jde tam. Takže šéf bude ležet doleva. A takhle si na to položím tu gumu. Ten šéf na gumě můžete dát těsně vedle švu těch kraťasů. A takhle si to přišpendlím. A takhle, nesmíte to mít přetočené, jo? Když tento šéf šel tam, tak tento půjde zase sem. A tady si dám jenom tu značku. Takto. Takto. Takto, jo? Protože takhle pojedu na overlocku, ať se mi to dobře vytahuje ten špendlík. A takhle budu natahovat gumu. A na overlocku dokola to přišiju a potom to takhle založím a prošiju na rovnostehu roztažené. Dole to budeme zahýbat. Asi to coverlockem projedu, nebo cikcakem můžete, nebo dvojehlou.
musí to jenom pružit nebo jakýmkoliv pružným stehem. Dole tričko to stejné, 3 cm zahnu, taky coverlockem to udělám. A potom budeme dělat výstřih u trička. U kraťasu mám v pase přišitou gumu. Takhle to zahnu dovnitř, přišpendila jsem si to a takhle to narovno stehu v místě tady toho švu. Budu přišívat a budu to natahovat, tu gumu, abych měla tu látku rovně, takto, jo. Takhle to přišiju dookola a tady to tričko, ten výstřih, takhle jsem si to změřila od tady toho švu, takhle, tak. A vyšlo mi to 61,5. Toto si vynásobíte krát žádná celá 8. A vyšlo mi nějakých 49,2. Takže budu brát 49, 2 cm na švy, protože to budeme sešívat. Takže tady tohoto pásku si ustřihnu 51. 51 ustřihnu délku. A potom tady ty konce líc na líc sešiju na rovnostehu. Mám sešito a zaznačím si, kde je polovina. Uplet se dobře kroutí, takže si to takhle vevnitř na líc, jo? Líc si zaznačíte, kde je polovina. Takto. Tak. A teď si to přetočím na líc, ten proužek, tady tento šev si rozložím. Tak. Ať to mám přesně na sobě, ten šev. Takhle si to radši špendlíkem chytím. A teď si musíme zaznačit středy předního a zadního dílu. Takže tyto švy si dáme přesně na sebe. Tak, ať to leží. Tak. Na líc kreslím, protože budu přišívat na líc. Tak, švy sedí. Tady mi to leží. Tady mám střed. Já si to přetočím na líc. Tak. A začnu se šívat vzadu. A vzadu bude líc. Na líc to dám. Tady tento proužek. Takto. Jo. A tady si to takhle přetočím, aby mi to pěkně leželo. Tady si to taky přesně přehnu na půl. Tady máme čárku, tady máme ten střed. Tak. A ten střed takto si přiložím na střed předního dílu. Takto. A takhle dookola to přišiju. Mám prošité, tady tu gumu mi leží pěkně vevnitř. Tady jsem našila takovou značku, aby bylo jasné, kde je vzadu při oblékání. A tady to zahnu a coverlockem prošiju, ty 3 cm. A tričko jsem přišila takhle, tenhle, takhle to položím. A ten šev položím dolů, tady leží. A takhle ho prošiju elastickým stehem, aby ležel pěkně dole, aby se to takhle nezvedalo. No, takže takhle to prošiju, takhle v kraji. A zahnu coverlockem 3 cm dole, 2,5 rukávy. A to bude všechno a podíváme se na hotové pyžamo. A máme hotovo.
Mám prošitý tady kolem průkrčníku, tady mi ten šev pěkně leží, to mám prošité. Coverlockem jsem zahla jak rukávy, tak dole tričko a dole kraťasy. Takže pyžamo je úplně hotové, teď ho ještě asi vyperu kvůli té křídě. Složím, zabalím jako dáreček pod stromeček. Děkuji vám, že jste mě sledovali až sem. Doufám, že jsem vás trošku inspirovala a pomohla vám s nějakým nápadem, co ještě ušít pod stromeček. A budu se těšit někdy brzy na viděnou.